lidi, vítám vás, moje jméno je Cole, vítám vás u druhého dílu z naší možná série Castle Crafter. Máme tady jednoho hosta, který jsme vám slíbili v prvním díle, mám tady hosta, který jsme měli v prvním díle, no, tak to musí dát. Kravina! Neříkej to. A máme tady toho speciálního hosta, máme speciálního vatrpáka. Ahoj, tady je Jay. Kravina. Připojíme se za 3, neříkej to. Ahoj, tady. Teď. Já napíšu něco do komentáře. Team Deathmatch teď. Jo, teď. Violet tady blbá, Neučíš? Jo, ne, neumím. Přesně, wait please. Jo, tak lukostřelník. Já jsem lukostřelník. Já jsem lukostřelník. Koule, já padám, já plachtím, koukni se ze sebe. Jo, jsme spolu, kluci. Koule, jsme spolu konečně. Koule, podívej se, já jsem tady za tebou. Jo, my jsme dva za tebou. Koule, ty chodíš jak debil. Vypadni mi z cesty, blbé. Vypadni, ho chci zabít. Já jsem ho zabil. Pojďte katapult. Ale víš tam, že už si budeme bombardovat svoje území. To je jedno. My nechceme. Ale my tady máme ohnivý šípy. To je jedno. Sakra, já jsem blbá. Víš, že máme ohnivý šípy, který můžeme takhle půlat a pak takhle bouchne. A bude to hořet. Já to vím. Neříkej, nemluv prostě na mém kanále, na svém se klidně mluv. Hej, Típně. Hej, kromě tady stojí, já nic nevidím. Já hořím. Kluci, kde jste? Já taky, mě to zabilo. Počkej, vlastně něco vidím. To nejde zabít, ne? Mě zabil Jay. Jo, protože ty tady hoříš. Hele, Jay. A ten mě zabil. Zabil to? On tě nehoří. Jo, zabil. Já jsem díky němu. Co jsem dělal? Já to tady vykopu a pak s tou udělám. Sakra, kdo mě zabil? Já. Proč mě zabil? Hej, co děláš? Díky. Jak se štípám, jsem, že jich zabije. Co děláš? Promiňte. Ty vogo. Díky tebe vyhrávám. Jo, koukej. Když já vás zabít. To je 4. To je to pro ně. Jo. Pro nás. No, pro ně. Pro nás. Jo, jasně, protože zabíš někoho, kdo je s tebou, tak tady se nebyl. Jo. Kdo mě zabíjí furt? Tamhle ten kokot. Jo, ten na to střílíte. Ach, nějaký blbec. Tady někdo běží. Proč je to všechno na mě? No, protože seš... Já jsem Protože jsi gay, ne? Nejsem lama. Do prdele, do mě někdo střílí. Ty do mě střílet, jo? Nemluv prostě na mém kanále. Co si To jsem ty? No, to nechceš, já zase naše kamery. Jo, ten je tuhej. Kde seš? Jo, to seš... Tak ryba, au. Co mě... Ty vole, teď je bod pro ně. Kdo mě zabil? Ty říkal, že to je pro ně, no tak prosím tě, tak bych tě nemohl zabíjet. Ej, přestaneme se zabíjet, jo? Tak ale on si začal. Co děláš? Chci to oplatit. Ty jsi mě zabil 2krát. Jo, je tuhej. Zabil tě někdo. Teda nějaký player. Ještě. On stiskal tapultu. Bráníš na zámek, když chci sám dochnout. No. Chci ukázat divákům, jaký to vypadá. On nám chce vybouchnout dům. Já jdu na ně taky. Jdu ti přánět. A jdu pomstit. Zabil jsem ho. Ne, my nemůžeme tohle použít. Oni tam dali ten kámen. Jsi byl zabit? Ne. Au, vytěžím. Něco zabíjí. Nikdo nebo něco mě zabíjí.
Já nebyl. Ne vůbec. Nebo budeš střílet, jo, ať vystřelí. Abys mi vzal ten shooter. Jo, já jsem viděl, jak to Na něj! On mě zabil jednou ranou střípou. Já můžu taky vystřelit, protože já mám... do prdele. A počkej, já jsem to chtěl ukázat divákům. Dej ti to a můžeš pak ukázat. Proč bojují všichni proti sobě? Protože Naši kámoši bojují proti sobě. jsou babci. Za 2 minuty už to... Oni totiž viděli, jak jsme se zabíjeli šípama. Bože. Jsem to kokotí. Tady. Tady kolu. Bacha, někdo... Ne. Nikoho zabil? Kdo mě zabil? Já ne, já střílím na On mě zabil ten kámoš. Jeremy. To je parchant. Chceš to pomstit? Cípni. Jeremy. Ty, Co? Kokotí. Ty krásu Jeremy, to je parchant. Jo, kdo do mě... Ne! Jeremy. Pěkný kokot. Co? Ale pojďte, Jdem na Jeremyho, kamo. Na Jeremyho. Já nejde. Ten mě kadí. Mě nezabil ani jednu. Nás to zabil 25. Ale zabije tě. Dokud mě nezabil. Tam je Jeremy. Ne, to není Jeremy, to je Cole. Tady je Jeremy. Tak zabij ho, zabij Jeremyho. Pojď, zabij Jeremyho. Zabil jsem ho! Jo, dobře, ty zabil Tady Jeremyho. máš Jeremy! Jo, a teď zase, když se respavne Jeremy, tak ho zabijeme, jo. Já, muka karamel. Muka karamel, když se respavne Jeremy, tak ho zabijeme. Jeremy! Když jsem se jednou pral, tak jsem za moka karamel. Kde je Jeremy? Ale zlý. To není Jeremy. Byl zlej Jeremy. No, to bylo lepší. Já jsem to pod vodou. Ne, inventář nechcem. Ty po mě zabil kvůli blbýmu inventáře. Vypadni inventáře. Kdo tě chce? Vodou chcípaj. Oni pod vodou chcípají prej. Strap se odpojil, ten strap se odpojil. Tam je někdo zlej. Kaj, jdem na něj. Pamatuješ, jo, pamatuješ na vtip. V tom prvním díle. Cípni. Jo, dobře, zabil jsem ho. Na něj. Jen pojď, kámo, jen pojď. Mě chce zabít! Ne, on mě zabil kámoš. To se vysartuje, jako já nebudu chodit. Joy, vyhráli jsme. Red wins. Vyhráli jsme. To je, když jsme se zabíjeli my sami sebe. Tak jsme vyhráli. Nejvíc zabil Jay. Já jsem zabil nejvíc. No, protože zabil nejvíc. Já jsem ještě Dáme zabil... ještě jednou? No, to už nestříháme. Tak to bude možná konec. To bude možná konec tohohle videa. Jestli se vám to líbilo, dejte like, jestli se vám nelíbilo, tak to teda nedávejte vůbec nic. Napište možná komentář, co jste si o tom mysleli, napište mi do komentáře, jestli chcete jestli chcete pokračování. Určitě. Určitě to napište. A tady to by byl teda konec. A učíme se s vámi všichni. Čau. Čau. Čus.